Rozborku zahájíme výmutím zásobníku, stiskem tohoto tlačítka, vytažením zásobníku a kontrolou nábojové komory. Stáhneme závěr dozadu, pohledem do komory zjistíme, zda zbraň není nabitá. Nyní můžeme zahájit rozborku, a to tak, že záběr stáhneme do zadní pozice, přidržíme si jej rukou a tyto dva hmatníky po obou stranách rámu musíme držet sesunuté směrem dolů a potáhnout závěr mírně vzad. Takto až za hranu těchto hmatníků. V tuto chvíli horní stranu a zadní část závěru zvedneme nahoru a závěr takto sesuneme z rámu dolů. Na rámu už nic víc nerozebíráme. Co se týče závěru, z toho vyjmeme vratnou spruhu a tímto jednoduchým pohybem vyjmeme ven hlaveň. Opětovná sborka, vložíme hlaveň do závěru a to touto plochou směrem k závěru, takže takto. Hlaveň musí být v této přední části, v této pozici. Vložíme si vratnou spruhu. Tu nasuneme na vodítko na rámu. A v této pozici stáhneme závěr do nejzadnější pozice a přiklopíme jej na rám. Vrátíme jej zpět a pistole je složena.